Ondřej Michálek, pro mě je důležité nebýt na projektu sám, protože se znám a vím, že nejsem dotahovač. Baví mě ten začátek, že zařídit, vyřídit, rozjet, dát věcem formu. Což chápu, protože my kreativci tohle máme rádi. Ta kreativní část, kdy opravdu se tam můžeš jako vymýšlet ty věci a ty koncepty. Ne, každý to tak má, někdo je víc ten řemeslník, byť v kreativním jobu, v kreativním zaměstnání, v kreativním průmyslu. Ale je ten řemeslník, přesně třeba, jo, taková ta lopata, když to tak řeknu, ale prostě, a vyhovuje jim to. A pak jsou lidi, kteří prostě potřebují tvořit, vymýšlet a už jako to nejsou schopní dotáhnout a na to potřebují zase jako jiný lidi. Jo, jsou jaký ty, podle nějakých těch testů, tak tam by si byl ve škatelce vizionář. Jo, že prostě ty seš ten, který to je schopný jako vymyslet, mít tu vizi a potom to musíš předelegovat na další lidi. Ještě tady dodává, jak se projekt dostane do fáze nějaké stability, už mě to přestane motivovat a pak potřebuju nějakého dotovače. Což je přesně ono, že už se to jako stabilizuje a vlastně tam začíná naskakovat trochu rutina, pravděpodobně, to možná myslíš. A potřebuješ dotahovače. Díky za to slovo, protože to je přesně ten člověk, projektový dotahovač, tak se to jmenuje. My už jsme o tom taky mluvili v nějaké epizodě. A je to víceméně jenom, když to řeknu rychle, je to nějaký člověk, vůči kterému si dáte veřejný závazek. Což může být vaši fanoušci, celá sociální síť, celý váš jakoby fan klub. A když si dáte takovýhle veřejný závazek, že něco uděláte do nějaký doby, tak vás to fakt bude jako motivovat to udělat. A nebo si ho dáte vůči jedné osobě. Ty fanoušci můžou být třeba naštvaný, pokud na to fakt budou čekat, anebo jim to bude jedno a potom ta motivace na vás jako třeba není až tak silná, nebo ten tlak, ale když máte nějakého člověka, se kterým se domluvíte, že on na vás bude dávat pozor, že vás bude pravidelně kontrolovat, jestli se v tom posunujete, jestli dosahujete těch cílů, které jste si předtím stanovili, tak už je to něco jiného. A jestli si vůči tomu člověku dáte ještě závazek typu, že mu zaplatíte, když to nedoděláte, například. Jo, tak to pro vás může být velká motivace, jako když někomu řeknete, že mu dáte litr, když prostě nedoděláte pár ilustrací do konce týdne, anebo že mu zaplatíte bůra, když prostě do půl roku něco, tak on i toho bůra, jako to vám bude líto, jako, mu dát, když to nedáte. A potom vás to samozřejmě nějakým se motivuje a motivuje vás a drží vás jako v tom běhu i to kontrolování pravidelné, který je tam hodně důležitý. Ale musí to být samozřejmě někdo, koho jste si vybrali, komu věříte, kdo se na to jako fakt hodí. A buď to může být kámoš, anebo kolega, anebo jsou i teda projektoví dotahovači, který si můžete zaplatit samozřejmě. Jo. Ale je to určitě nějaký nástroj, který k tomu může určitě pomoct. No.